17. dubna vám přejeme dobré, i když tedy studené ráno na jedničce a 24. začíná Studio 6. Dnes jsme tady s Jolkou Krásnou. A s Janem Zikou, dobrý den. Co budeme sledovat? Samozřejmě nás zajímá vývoj událostí na Ukrajině. Nejaktuálnější informace za malou chvíli vám Honza řekne ve zprávách. My se v 6.20 spojíme s vedoucím východoevropského programu společnosti Člověk v tísni, Rostislavem Valvodou. Pohled humanitárních pracovníků na situaci v Kyjevě, v okolí a samozřejmě také na východě Ukrajiny. 8.50 pak zatelefonujeme nebo se spojíme s naším zpravodajem Miroslavem Karasem, ten je v Doněcku, a malou chvíli poté s historikem Janem Rychlíkem připomeneme historii Ukrajiny. Co dál ještě probereme? Tak například to, že Česká republika má protipovodňová opatření, to všichni víme, ale má Česká republika také nějaké plány proti suchu? Má nebo připravuje? Dozvíme se v 7 hodin a 50 minut. No a ještě jedno téma, třeba prokrastinace, fenomén současné doby v 8.20. My ale takový nejsme, my nic neodkládáme. Proto jsou tady na řadě. Zprávy se dáme zítra radši, to než to tady dočteme. Pochopitelně se za chvíli podíváme do novin, to rozhodně neodložíme, také na elektronická média, a teď začínáme zprávami. Hezký den. Proruští separatisté zaútočili na kasárna ve východu ukrajinské Mariupoli. Během incidentu zahynuli podle radnice 4 lidé. Agentury mluví jen o zraněných. Separatisté dál drží řadu vládních budov v Doněcku nebo Slaviansku. O krizi budou v Ženevě jednat zástupci Ukrajiny, Ruska, Evropské unie a Spojených států. V potopeném jihokorejském trajektu zřejmě přežilo ve vzduchové kapse několik lidí. Otec jednoho z pohřešovaných pasažérů údajně dostal textovou zprávu se žádostí o pomoc. Záchranáři dál pátrají po 290 cestujících, na 180 přepravili do bezpečí. Loď havarovala včera ráno asi 20 kilometrů od pobřeží. Na palubě byli hlavně středoškolští studenti. V kauze údajných trafik pro exposlance ODS bude opět vypovídat bývalá předsedkyně sněmovny Miroslava Němcová. Policie už dřív řekla, že se schůzek, na kterých se dojednávaly posty ve státních firmách pro bývalé poslance, neúčastnila. Nový výslech kriminalisti provádějí kvůli změně statusu expremiéra Petra Nečase ze svědka na obviněného. Koaliční rada se shodla na zavedení 10% sazby DPH na léky, knihy, dětské pleny a nenahraditelnou dětskou výživu. Platit by měla od ledna příštího roku. Premiér Bohuslav Sobotka požádal ministerstvo financí, aby tuto změnu zapracovalo do návrhu rozpočtu. Koalice se naopak neshodla na vzniku vládního týmu, který by s církvemi diskutoval o restitucích. S jeho vytvořením nesouhlasí KDU-ČSL. Dnes vyprší lhůta, dokdy můžou obchodníci požádat o koncesi zdarma, potom bude stát až 1000 korun. Podle novely koncesi musí mít každý obchodník, který prodává 15% a více alkohol. Jde o další vládní opatření, které reaguje na metyl alkoholovou aféru. Američtí vyjednavači nepočítají podle agentury Reuters s průlomem na dnešní schůzce o Ukrajině v Ženevě. K jednomu stolu by měli zasednout představitelé Spojených států, Evropské unie, Ukrajiny i Ruska. Na řešení krize ale mají všechny strany rozdílné pohledy. Na východě Ukrajiny mezitím povstalci zaútočili na další ukrajinské objekty. Podle internetové stránky města zemřeli při pokusu obsadit kasárna v Mariupolu 4 lidé. Stát chce žalovat společnost Lukoil Aviation Czech, jejímž jednatelem je poradce prezidenta Zemana Martin Nejedlý. Píše to Mladá fronta Dnes. Firma měla podle deníku do dneška zaplatit správě státních hmotných rezerv pokutu přes 27 milionů korun za nevrácené palivo. Prezidentská kancelář nechce záležitost do případného vynesení rozsudku komentovat. Koaliční rada se na včerejším jednání shodla na 10% sazbě DPH na léky, knihy, pleny a nenahraditelnou dětskou výživu. Platit by měla od ledna příštího roku. Koalice se naopak neshodla na vzniku vládního týmu, který by s církvemi diskutoval o restitucích. S jeho vytvořením nesouhlasí KDU-ČSL. Veřejná ochránkyně práv Anna Šabatová zveřejní zprávu o činnosti úřadu za rok 2013. Zároveň doporučí politikům některé kroky, které mají práci ombudsmana zefektivnit. Už v minulosti Šabatová řekla, že by chtěla pravomoci rozšířit. Například by uvítala možnost navrhnout ústavnímu soudu zrušení zákonů v otázkách diskriminace.
O ochraně učitelů bude jednat ministr školství Marcel Chládek se řediteli výchovných zařízení a ústavů. Reaguje tak na březnový incident v Králíkách, kde dvojice mladíků napadla dva vychovatele. Úřad loni zaznamenal 68 podobných útoků. Chládek navrhuje personální posílení ústavů. Policie odhalila pravděpodobně největší výrobnu drog na Karlovarsku. Byla v pronajaté kancelářské budově bývalého areálu technických služeb v obci Sadov. Podle policejní mluvčí Zuzany Týřové kriminalisté na místě zadrželi tři lidi. Až do rána dům prohledávali experti a kvůli velkému množství chemikálií jim pomáhali i hasiči. Na varnu drog nejspíš upozornili sousedé, kteří se stěžovali na zápach. Záchranáři dál pátrají po pasažérech ztroskotané jihokorejské lodi. Pohřešuje se na 300 lidí. Většinou jde o studenty z jedné školy. Potvrzených je zatím 7 mrtvých a přes 50 zraněných. ČT na ČT24, ranní zpravodajský servis České televize s Jelkou Krásnou, s Janem Zikou, mobily, tablety, počítače, to vše probereme, ale hlavně herní aplikace v nich. A také nás zajímá, jak se může videohra podepsat na dětské psychice. Probereme v 6.50, jak psychologem, tak také s vývojářem her pro děti. Jak se podepsali jaké počítačové hry na tvé psychice? Na mé psychice, já jsem to tolik nehrál, ale všimněte si, že i během zpráv těmi gesty ovládám vlastně herní konzoly, takže je vidět, že na mojí psychice se to nepodepisuje a zvládám v pohodě. Výborně. Teď vážně dejme si přehled zpráv. Ukrajinskou krizi se v Ženevě pokusí řešit diplomaté Ruska, Ukrajiny, Evropské unie a Spojených států. Ty podle agentury Reuters žádný výrazný průlom neočekávají. Kyjev bude po Moskvě chtít, aby přestala podporovat separatisty a stáhla vojáky z hranic. Na východě země mezitím pokračují akce proruských radikálů. V Mariupoli podle radnice zahynuli při přestřelce s ukrajinskými vojáky 4 lidé. Vyostřené situaci na Ukrajině by se měl v televizním vystoupení vyjádřit ruský prezident Vladimir Putin. Bude zřejmě mluvit taky o sankcích, které na Moskvu uvalily Spojené státy a Evropská unie. Šéf Kremlu naposledy veřejně vystoupil v polovině března potom, co podepsal dekret o připojení Krymu k Ruské federaci. Bývalá předsedkyně sněmovny Miroslava Němcová bude vypovídat kvůli kauze údajných trafik pro exposlance ODS. U výslechu byla už v červenci minulého roku. Tehdy řekla, že se jednání o postech ve státních firmách pro bývalé poslance neúčastnila. Policie chce předvolat ještě Miroslava Kalouska. V úterý vypovídal někdejší první místopředseda ODS Martin Kuba. Sněmovní rozpočtový a ústavně právní výbor budou jednat o dopadech a boji proti lichvě. Návrhem na zvýšení sociálního stipendia na vysokých školách se bude zabývat školský výbor. Komunisté chtějí novelou vysokoškolského zákona navýšit příspěvek o 480 korun na 2100 korun měsíčně. Minulý týden poslanci v sociálním výboru doporučili sněmovně předlohu zamítnout. Ministr obrany Martin Stropnický představí nového šéfa Národního úřadu pro vyzbrojování. Ve funkci vystřídá Pavla Bulanta, který rezignoval v říjnu minulého roku. Řízením útvaru byl pověřen náměstek pro obranné akvizice Libor Karásek. Teď už se díváme do novin a nejen těch, také elektronických médií. Například Týden.cz, NATO reaguje na ukrajinskou krizi, posílí obranu na východě, tak jako zpravodajská 24, také zpravodajské servis sledují vývoj událostí na Ukrajině. Týden píše okamžité posílení obrany aliančních zemí v reakci na ukrajinskou krizi. Bruselu oznámil generální tajemník NATO Rasmussen. Slíbil mimo jiné víc letadel ve vzduchu, například při intenzivnějším hlídkování v Pobaltí a lodě v Baltském moři, východním Středomoří i jinde podle potřeby. Podrobnosti Týden.cz. Podívejme se do E15, kde se dočtete o dalším sporu Babiše a Mládka, nyní o poplatky za těžbu. To je hlavní článek tohoto deníku. Ministr financí Andrej Babiš se chystá na střet se šéfem rezortu průmyslu a obchodu Janem Mládkem. Nejdřív ho připravil o zásluhy v případě prodloužení těžby v dole Paskov a teď se vložil do chystané změny poplatků, které stát inkasuje od firem za vytěžené nerosty. V rezortu průmyslu
Ale aktivita právě rezortu financí a její načasování vyvolala údiv. Ministerstvo financí nepřichází s ničím novým, pouze zopakovali návrhy, které už před rokem zpracoval právě rezort průmyslu ve spolupráci také s ministerstvem životního prostředí. Je jeden z těch názorů ve zkratce. Dejme si po ránu i trochu ekonomických témat. Češi zarazí plán Poláků na ovládnutí ropných firem, píší Hospodářské noviny. Ministři odmítají prodat strategické společnosti Čepro a Mero firmě PKN Orlen. To je první titulní článek Hospodářských novin. Hospodářské noviny v příloze třeba stát chystá nový fond pro investice do malých a středních podniků. Ministerstvo restartuje projekt státního investičního seed fondu. Peníze z EU se mají investovat přes tradiční fondy a společnosti. Podrobnosti v Hospodářských novinách. V Právu čerstvá 11 let stará zpráva, to říkám trochu s nadsázkou, i když je tam ten termín zmíněn. Zeman sází proti Sobotkovi na Babiše. Prezident Miloš Zeman sází na šéfa hnutí ANO, místo předsedu vlády a ministra financí Andreje Babiše, který by mu mohl pomoci oslabit premiéra a předsedu sociální demokracie Bohuslava Sobotku. Tak o tom hovoří údajně lidé blízcí prezidentovi, před nimiž se svými názory právě Zeman netajno. A prezident se podle nich stále nezbavil zášti vůči Sobotkovi pramenící právě z podrazu v prezidentské volbě před 11 lety. Média dnes zase za hodinu. Rusko zblízka. Svět v souvislostech. Horizont ČT24. A co bychom vás z programu Studia 6 ještě pozvali? Sucho, to může počkat 7.50. Extraliga, hokej, 8.40 taky může počkat. No, prokrastinace. Jo, že ty se řídíš tím pravidlem, co můžeš odložit dnes, odlož na zítra. Tak, prokrastinaci samozřejmě neodložíme v 8.20, naše téma. Předtím se ještě nejdeme, pokračujeme, ano, je to tak. Ukrajinskou krizi se v Ženevě pokusí řešit diplomaté Ruska, Ukrajiny, Evropské unie a Spojených států. Podle Reuters ale žádný průlom neočekávají. Kyjev chce, aby Moskva přestala podporovat separatisty a stáhla vojáky z hranic. Na východě Ukrajiny mezitím pokračují akce proruských radikálů v Mariupoli. Podle radnice zahynuli během přestřelky s ukrajinskými vojáky 4 lidé. Bývalá předsedkyně sněmovny Miroslava Němcová bude vypovídat kvůli kauze údajných trafik pro exposlance ODS. U výslechu byla už v červenci minulého roku. Tehdy řekla, že se jednání o postech ve státních firmách pro bývalé poslance neúčastnila. Policie chce předvolat ještě Miroslava Kalouska. V úterý vypovídal někdejší první místopředseda ODS Martin Kuba. Veřejná ochránkyně práv Anna Šabatová navrhne politikům opatření, která mají zlepšit práci úřadu. Už v minulosti řekla, že by chtěla mimo jiné prohloubit spolupráci s veřejnou správou. Ombudsmanka taky zveřejní zprávu o činnosti úřadu za uplynulý rok. O ochraně učitelů bude jednat ministr školství Marcel Chládek s řediteli výchovných zařízení a ústavů. Reaguje tak na březnový incident v Králíkách, kde dvojice mladíků napadla dva vychovatele. Úřad loni zaznamenal 68 podobných útoků. Chládek navrhuje personální posílení ústavů. Končí poslední zasedání Evropského parlamentu v tomto volebním období. Celkem se během něj europoslanci sešli 670krát. Na závěrečné schůzi mají přijmout usnesení k ukrajinské krizi. Mluvit budou taky o nelegálním vývozu odpadu do zahraničí. Své nové zástupce vyberou obyvatelé členských zemí 28 na konci května.
slibovaný pohled do novin jsme neodložili a je tady a začínáme ale také elektronickými médii. Ano, stejně jako zpravodajská 40. Dopravy už je to vše. Teď zprávy s Janem Zikou. Ano, pěkné ráno zpráv. Proruští separatisté zaútočili na kasárna ve východu ukrajinské Mariupoli. Během přestřelky zemřeli podle ukrajinského ministerstva vnitra 3 vzbouřenci. Separatisté dál okupují vládní budovy v Doněcku nebo Slaviansku. O krizi budou v Ženevě jednat zástupci Ukrajiny, Ruska, Evropské unie a Spojených států. Myslím, že stále je šance uklidnit situaci diplomatickou cestou. Děláme proto všechno, nejen Ukrajina, ale taky Spojené státy. Každopádně nestačí jen vyjadřovat znepokojení. Je třeba zareagovat na ruské plány a akce konkrétním a odpovídajícím způsobem. V potopeném jihokorejském trajektu mohlo ve vzduchové kapse přežít několik lidí. Otec jednoho z pohřešovaných údajně dostal textovou zprávu se žádostí o pomoc. Záchranáři dál pátrají po 290 cestujících, 180 jich přepravili do bezpečí. Loď havarovala včera ráno asi 20 kilometrů od pobřeží. Na palubě byli hlavně studenti střední školy. Nesmíme ztratit ani vteřinu, musíme použít veškerou naši sílu, abychom zachránili co nejvíce životů. Žádám vedoucí všech záchranných složek, aby zůstali na místě neštěstí a řídili svoje týmy. Musí udělat vše, aby splnili svou povinnost. V kauze trafik pro exposlance ODS bude opět vypovídat bývalá předsedkyně sněmovny Miroslava Němcová. Dřív řekla, že se žádného jednání o postech neúčastnila. Nový výslech požadují kriminalisti kvůli změně statusu expremiéra Petra Nečase ze svědka na obviněného. Já jsem věděla, že prostě u žádných jednání jsem nebyla, takže jsem zopakovala, že jsem u žádných jednání nebyla. Myslím, že pro celé to další řízení jsem nebyla nic platná, nicméně jako svědek jsem sem chtěla jít, protože nemám důvod se žádné svědecké výpovědi vyhýbat. Stát chce žalovat společnost Lukoil Aviation Czech, jejímž jednatelem je poradce prezidenta Zemana Martin Nejedlý. Píše to Mladá fronta dnes. Firma měla podle deníků do dneška zaplatit správě státních hmotných rezerv pokutu přes 27 milionů korun za nevrácené palivo. Prezidentská kancelář nechce záležitost do případného vynesení rozsudku komentovat. Koaliční rada se shodla na zavedení 10% sazby DPH na léky, knihy, dětské pleny a nenahraditelnou dětskou výživu. Platit by měla od ledna příštího roku. Premiér Bohuslav Sobotka požádal pracovníky ministerstva financí, aby tuto změnu zapracovali do návrhu rozpočtu. Koalice se naopak neshodla na vzniku vládního týmu, který by s církvemi diskutoval o restitucích. Proti je KDU-ČSL. Ta věc debaty o tedy otázce církevních restitucí a přístupu koalice k nim, ta diskuze byla dnes přerušena na jednání koaliční rady a bude se v ní pokračovat na úrovni předsedů koaličních. Čtvrt na 9 na ČT1, ČT24 sledujete dál. Radní zpravodajský servis České televize Studio 6. O prokrastinaci jsme už dneska několikrát hovořili, takže ještě závěrečná otázka. Kdy co odkládáš? No kdy co? Většinou večer, já ti odpovím ale přímo tou metodou, tak já mám nejradši, já se zapíšu vždycky ten úkol do kalendáře a večer šup, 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 je přeházím na další dny. Tak to je, tak to je typický příklad. Ale typický příklad toho, jak to nedělat. A my si rozebereme právě to, jak se to dělá správně. S paní psycholožkou za malou chvíli.